Hledáte dvougenerační rodinný dům? Jeden takový pro vás máme v obci Trnávka, ležící 20 kilometrů jihozápadně od Ostravy. Dům má 2 samostatné bytové jednotky 3+1 s vlastními vchody o výměře cca 75 metrů čtverečních a náleží k němu krásná zahrada se vzrostlými stromy o výměře skoro 1000 metrů čtverečních. Každá bytová jednotka má kuchyň, koupelnu, WC a 3 samostatné pokoje. Pro vytápění má každý byt svůj vlastní plynový kotel, ale zimu si můžete zpříjemnit i topením v krbových kamnech, která jsou umístěna v obou obývacích pokojích. Dům se nachází v samotném středu obce, kde je veškerá občanská vybavenost v těsné blízkosti. Naleznete zde obchod, restauraci, základní školu i dětské hřiště. Na pěknou procházku můžete vyrazit kolem nedalekého rybníku nacházejícího se pod Trnáveckým zámkem a teplé letní měsíce vám zpříjemní místní koupaliště. Ostrava i Frýdek-Místek jsou v dojezdové vzdálenosti do 20 kilometrů, společně s nájezdy na dálnici D48 a D1. Tak neváhejte a přijďte se na tuto zajímavou nemovitost podívat.